Všichni pro něj do nejbližšího klubu Bonver. Na Bílý bargon. Vstáhni do milionového kufru a užij si královskou odměnu. Na výplaty za věrnost by nyní připravili dalších 5 milionů korun. Nenech si ujít svůj podíl. Kluby Bonver. Místo, kde věrnost má přednost. www.bonver.cz Izhady! To je jedna z největšími hity.